semifinále Dražkovice Mnichice. Míro, že mě budeš zvídat kameru. Počká si. No, tak to dám do prostředka, nebo půjdu tamhle. Spíš tamhle, do rovna. Já půjdu fotit, víš? Ne, že ten plot poklad, od ty nohy, tak. Zády k nám, oslavenec, padesátník. To by mě šlehlo. Všechno je tam slyšet, bacha. Tak vyjde, jo? Kolik je stále po svítky?
Ta fotkání 9-9. Jo! Pojď, zaberem. Pojď, jsme nahoře, už jsme nahoře. Jdete zpátky proti, do prostřed pole, když to letí takhle, vole. Každý to chce přehrát. Thank you.
tohle. Přes blok to jsem mohl. Marišáky tam řve, ne? Thank you.
Super, dětku. Asi by se tam vyplatilo, že tam chodí. Když už je pak rozhodnuté, už to nezmění. Thank you.